Tady třída šampionů. Mám v kapce klíče a v té bundě a už odnes tu židli a ten tašku. Máš to zaháknu, no? Za té kašku, která je nejvící. Tu židličku dej ke kleci, jo? Tak v tašce jsou. Thank you.
přední, tak v zadní krontě. Projeve se to i do pohybu a ten hon je tam dost vysoko nesen. Příliš vysoko, to se ho teda vlastně mohlo nechat bez povšimnutí. Tato cena, i když tím budovat dělat, by se mi není tak jako celá na druhé pozici, co se anatomicky týče. A výborné neuvlení, jak v ramenou, tak i dostatečné neuvlení české zemí, paralelní pohybu, mechaniku, taky potřeba. No to není potřeba, to tam nic. Ale je.